Aktuální situace je taková, že se připravujeme na odjezd na sběrný den, který bude velmi velký. Dnes bude ten správnej bláznivej den. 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 Orion. Další kalexka. Tak oranžový satelit, to se bere. Oranžový satelit. To nebere. Ne, to nebere. A ta teda matka 501. Nejlo by to ještě. Hele, tady je něco. To mají takhle poličky. To je tebe matka. No to je ta, jak mám doma. Tak, další vesnice. Bereme tříděný odpad. Zkusíme to, jestli to pojede. Má to kabel asi pojede. Tesla. Tak to asi nepojede. Škoda, že tam dá, nemáš numerku. No, posun to. Je, ještě koušíček. No. Bude zase řvát. Hm, to. Chyba ne. Ono tam ražákuje. Co si ty dělá? Ono to jede. Ono to jede? Ne dlouho. Už ne. Jdeme do toho uměšala, on to bylo. Kolici strojek. Kolici strojek. Oj. To bylo tady. Moje prvníky nějaké. Ty krámy. Vysavač, ale není to ETA. To je ta centrální, nebo ta želička s tou stanicí. No jo, ale. Uberem. To je přímoji ta stanice. To je přímoji, ale. Tak úlovky zatím nic moc. Zkusíš to na mě nič? A to by jelo, to pojde. No můžem to zkusit. No nevadí. Jo? Tak, odborné zapojení. No počkej, ty to vypnul to? Všechno to zapnutí. Můžeš vypadat, když je to. No tak to tady podržte. Jdu od toho pryč. To ti to zabije. Jdeme zkoušet fén. Hezký. A to pito, hezký. Pito, hezký. Fuj, to je smrad. No, trošku si to spálil. To je dobrý. Tomu nevěřím, to už podle toho, jak to vidí. Jo, to svítí. Svítí. Svítím, jsem světluška. Dobré. Indikuje. Aktuální situace je taková, že jsme pomocí UPSky a dou šroubováku vyzkoušeli jednu spodnou zářivku, která nám úspěšně svítila. A fén. A dokonce i hřál. A fénoval. A smrděl. A to hlavně. To přijde, tam něco dá nic. No vidíš. Já bych ji vzal, aby to třeba, a to je docela pěkný. A co tamto, jak jsem ti přivez? Ty myši v buši. A nebo tohle, že bych mi dal. No to je fakt, to tam mám tak. To jede. On to jede. Tam připojí to DVDčko. Jo, jo, Tesla, tyjo. Fakt. To je hustý. Tak bych by to měla. Pojď tam AV2, nebo co to je. Já to
Jo? No. To nejde zavřít, to nahoře. Jak dlouho budete chtít ten televizor tady mít u nás? Buď teda do těch 4 pracovních dnů na 5% příplatek, anebo 8 pracovních dnů podle stanoveného termínu národního výboru. A prosím vás pěkně, kolik těch televizorů opravíte? Asi tak za měsíc. Za to vám nedokážu vyčíslit, protože máme tak v průměru asi 100 kusů příjmu denně. Jako je, to je jako je hrozná suma. A opravujete i v bytech zákazníků? Nebo... Ani na ulici. Určité typy televizorů. Na opravu si počkáte. Ale nejdéle 4 dny, když ovšem hned zavoláte kovoslužbu v Praze. Přísložitější poruši si váš přístroj sami. To neviděli ty videa. Jo, tohle jo. A to ten shot je z roku 1959. Pravda, bylo tenkrát méně televize, ale dnes... Máme to tamto. A dokonce je můžete volat i o Silvestra do pozdního odpoledne. Jenže přivšíte chváli se... Mě ta bohema se líbí. Pořád je funkční, já ani udělím. Nechceš? Co tam bylo? To jsou nějaký krámy tady, co to nejede? Tak to budou zase ty koní. Ty bohemy? Nepálí se tu něco? By... Připoj tam ten AV. To ani. Má to cínče? Má. No nevím, když to jede. To bych tam mohl vzít ty ženské. Nevím, tady počítač je tady. To nejsem blbý, abych to tady nechal. Počkej, a co tady to je za... Já si tady budu ale harddisky. To ještě teple. Tak já. To už tam něco. To asi necháme, ne? Radíme, ať jste všichni něco do kufru. Jo. Radíme. Dáme. Vem to. JVCčko. Tam. Máš kudy chceš ledničku? Ne. A jak to ještě hodím? To mám. Hej, jsou monitor. Profesor. Co s tou Teslou? S kterou Teslou? Ne. Jak ty mám to? Máš tady šlauch na vysavač. Je. A dítce, no. Vařič. To byl man. Vyskočíme všecko, ale. A to je ale ta prototypová. Tohle byla jaká věc asi. No. Jako se ještě k vám, tě. Dobrou chuť. Všechny televize mám ještě dobrý. Dobrý. To jsou ulovky. A ten vysavač je pěkný. Tak to se odvezeš. Já to vemu teda. To nemá cínče. To nemá cínče, jo. Nemáš skart? Nemám. Modulátor musím zapojit. Jede. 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 Grundík jede, JVCčko nejede, Grundík jede. Budem popisovat? To nejede, jo. Nejede. Nejede, ale to bylo čumě ty chlapi, tady určitě byli zase tam ty. Grundík jede. Nechce se zapnout. Jaký špatný kontakt je v tom. To je kolorku. Trčíme, ne? To už máš tenhle ty? A digestor. A na digestor? To je tam tak předuplný, ten kabel. To je pěkná kalexka. A těch kazet, to je ulovek. To
Vyzkoušíme. Vyzkoušíme. Vyzkouší. No to není slabý. To není slabý. No, je to si myslíš, že to není tak. Hele, zavouču mě, kde jsme všude byli. Gold Star. I jsou hladačem. To je mokrý, kde to zapojí. Je dobrovolné. Ta Samsung je hustý, jak to vypadá. Není tam ta líř? Dobrý, dobré je to. To vemem, ne? To berem, s ovladačem, to je zánovní. No. Tady tam není. Jsme tady sociální. trochu připálený. To Samsunga zkusíme taky, ne? No. To je dobré. No to je fuj. No to fakt jde. To vemem. A dobré je to docela. Pojďme DVDčko. A ten si vůbec... Ten krajíčce bere nebo co? Ne. To nárazník bere? Ne. Ty říkáš, že se ti chce... Nasereme do hajzlu. Nesplachuje tam na piš. Ale má to šmůlu. No, má to šňůr. Šňůr? To je pravdě něco dělalo, ne? No, to by aspoň... Tam? Je na ně nasráno. Je to? Ne. To nejede, jo. To zkusil aspoň. Jo, ono na to fakt ještě napsáno RFT. Hm? Chceš, ale to dřevění. Proto fakt. To dřevění. Ne, nebo jo. Ale jste mohli vzít dvě. Vypne se, no. Vypne se. No, tak... Droj. Nový RFTčko. Už jsme mohli vzít. Vezmem. Já bych tam zdroj. Tak to vzdej. No, skoro. Je, to máme na kom. To je pěkná. Ale je to pěkná, to je strašně. To není, to je to.